zatoč. Na druhou, Pinďo. Brzdi, zatoč. Tak a zatoč, Toni. Zatoč, jedeš tam. Tak, to je ono. Víc zatoč. A na druhou. A na druhou stranu to ní zatočíme. Výborně. A k vleku. Do ní zatáčej. A velkou pisu udělej. Velkou, jedem z prudkého kopce. Velkou. Velikou. Tady ne, zatoč. Tak. Velkou pizzu.